Takže čusta frézy, vítejte zpátky v Pixelitu, jsem tady zase s Craftmanem. Nazdár. Tak a dneska pro vás máme epické plány. Dneska se hodláme s Craftmanem dostat do Endu a porazit Enderdraka. Jo. A mimochodem představu vám Craftmanovo epické nové swagbraille, který si strašně Jo, já myslím, že už jsem je, ukazoval někdy, nevím. Asi upřímně myslím, že taky, ale prostě nevím, s tím kloboukem a s mojí chyší tamhle domem, který mají na sobě ty husté bloky, tak jsem prostě úplně epický high-tech čaroděj. Přesně tak. Přesně tak. Každopádně, možná se si všimli, možná zatím ne. Máme tyhle ty nový epický ultimátní meče. Já i Craftman jsme si je udělali z titánia a z uránia. Automaticky při vykraftění vám to vlastně hodí takovýhle meč už enchantnutý. Se všema těma enchantama, je to naprosto totálně epický. No a teďka si budeme ještě udělat zbroj a já si ještě rychle honem udělám luk a můžeme na Enderdraka. Takže jdeme na to. Jo, a já se byl minim vyslán do leteckých stíhačů, nebo sakra, co to milu. Prostě se morfnu do blaze a zabiju toho draka ze vzduchu. What the fuck? Letecký stíhač. Já jsem si vzpomněl, jak vždycky dávají takový to letecký stíhačí v boji a tohle to všechno, ne, tak prostě. Dobře, tak se vidíš jako letadlo, dobře, tak jo. Takže já jsem promotuju Craftmana na letadlo, já si zatím udělám hezký nový armor. Craftmane, můžeš si udělat 3/4 toho armoru taky, mám 22 ingotů. 3/4, jo, super. Děkuju. Není zač vůbec, není zač. Já si udělám asi ten druhej. Dobře. Takže tenhle ten set má speciální vlastnosti, tenhle set modrej, co na mě teďka vidíte, tak blokuje 85%, jo, jsem sexy, viď, já vím, teda ten set je sexy, každopádně blokuje 85% poškození na blízko, což je úplně totálně úžasný, takže efektivnější vodost víc než diamanty a Craftman si udělá zase na dálkový poškození. Takže... Jo, akorát já si absolutně nepamatuju, to je docela zajímavý, že jo, měli bychom se prohodit spíš, ne? Ne. Jakože já mám na dálkový poškození a jdu k němu jakože mečem a... Dobrý, no. Minimálně logika mě překvapuje. Přesně tak, ne, to je efektivní strategie, toho draka to překvapí. Jo, dobře. A já tady mám v té bedně připravené věcičky na ten nový look, takže hned ho vykraftíme, lidi. Jsou to takový trošku zelený, trošku vyblitější... teď jsem se udělal dobře ty boty, trošku vy to nevím, no prostě vypadá to jak to, co mám mini na hlavě, když se to rozprsklo vo Ironovej chestplate, no tady takhle, akorát asi tak třikrát větší než to, co mám mini na hlavě, protože je to, myslíš slimák, ok, já mám na hlavě slimák. Já jsem chtěl nechat lidi jako hádat, víš, aby prostě... já kazím veškerou zábavu, to není dobrý, ok, přidáme si modifiery na můj look. Takže bum, jeden a... Počkej, já se taky podívám, jak to tam vypadá u tebe. Bum, tak se koukni teď, než ho vydám. No, můžeš, pohoda, už ho vydej. Tak už je venku. A teď to musí tam vlastně jenom redstone. Přesně tak, my jsme takový uchylný duo. Bohužel. Jak to tak... Oh my god, já jsem se těle koupil v tom zeleném tom. Vypadáš jak Ghostbuster. Jo. Tak... Jedna věc... Miniho mazlíšek na hlavě, Buster. Ne, to jsem neřekl. Půjč mi to modrý brnění, mě se jenom zajímá, jak budu vypadat. OK. Tady to máš. Já, mě nepůjčuj to tvoje, prosím. Jo, neboj. Tak, si zatím vylepším hodně rychle ten look. Bude to na tenou chviličku, takže bum. Jeden redstone modifier, druhý redstone modifier a další. Musíme to udělat tak, aby ten look vlastně byl co nejrychlejší a měl co nejvíc tím pádem damage způsobenýho za určitou dobu. Takže já jsem si k tomu teďka přidal dva modifiery. Tím pádem teďka přidáváme třetí lidi, takže dejte mi ještě chviličku. 144, ještě 6 kousků. Šup, takhle. A teďka mi zbývá už jenom jeden, ne, pořád dva, what? OK, pořád mi zbývají dva modifiery. Asi neumím matiku asi očividně, protože jsem myslel, že jsem už použil dva, použil jsem jenom jeden z nějakého důvodu, nebo jsem jich tam měl víc, to je jedno. Ale splývám s čestkama. Oh, jsi dobrý, ty jsi dobrý, úplně swag, jo.
Tak já si k tomu přidám každopádně ještě nějaký redstone, honem rychle. Oh, díky. No, já díky. A budeme moc rovnou do endu. A do endu mimochodem nejdeme jenom tak, my tam vlastně potřebujeme už delší dobu kvůli nejen drakovi, nejen kvůli prvnímu bossovi, ale potřebujeme tam prostě i kvůli jedné přísadě na jeden projekt, který pro vás tak trošku chystáme. A zatím vám asi nebudeme říkat, co to je, ale budete podle mě z toho docela dost nadšený, protože to je taky high-tech. High-tech mám rád, hele. Přesně tak. Takže ještě jeden modifier na redstone a tohle to bude oficiálně ten nejbrutálnější look v celé hře. Tak, hotovo. Paráda. Takže redstone byl přidaný, já z toho dovolím zase prášek, hodím ho zpátky a to bude asi všechno upřímně. Jo. Takže šup, šup. Tak, paráda, ještě se rychle koupnu sem, jestli tady nahoru není tohle. Tak, je tady... Tu blbě, jak se to vůbec jmenuje, sakra? Kvarc, já zapomenu na takový základní blok, pane bože. To je jedno, kvarc a chci jenom zjistit, jestli jde přidat na šípy. OK, ono to wow. Ve skutečnosti jde, což znamená, že tohle to bude úplně totálně brutus šíp, protože to bude dávat úplně neskutečný poškození. Craftmanu mohl bys mi přidat, prosím mě, slime, moss slime ball, nebo jak se to jmenuje? Prostě tu věcičku na opravu. Skvělý, takže to je jeden modifier, co jsme přidali. Pokud na to ještě jeden zbývá. Paráda. Tak to na mě prosím mě hoď hned, jak budeš zpátky nahoře. Já to dám jenom na moje šípy. A budeme moc srazit. Tak. Mám vybavený totálně šípy. Tyhle ty šípy s tím vlastně moslem bolem udělaj to, že jich mám teďka 144, ale důkladně vám to ukážu, vystřelíme třeba po Craftmanovi. Jo. Jemu to nic neudělá, nebojte. Hlo, to je hustý. Jak vidíte, už se mi ten číp stihnul doplnit. 144 ze 100 tisíc. Máme akvárko na šípy, koukám. OK. Já to tam nevidím, ale dobře. No, jako já vidím ten šíp ve skle, takže dobře. OK, každopádně se mi ty šípy budou regenerovat. Takže mám nekonečno šípů a mám brutální look na Ender Draka. Takže já jsem připravený. Máme ty Ender Perly, Craftmane? Ender Perly, to si nejsem úplně jistý, ale mám takové tušení, jo, nemáme. A výborně, takže nám dejte chviličku, my je půjdeme pozbírat mega rychle a vrátíme se k vám hned. Takže Craftmanovo a můj lov za Ender perlama a A of Enders konečně u konce, chviličku to trvalo, ale každý máme 5 očí a můžeme rovnou do templu, takže jdeme na to, Craftmane? Mhm, a tam se portneme tady těma waypointama, že jo? Našli jsme to mimo kameru, protože je to někde až úplně u spawnu a tam to bylo i vidět, že to bylo asi 2800 bloků od nás nebo tak nějak, což je strašný randal bloku a není to úplně dobrý, aby jsme to šli ve videu, takže jsme si takhle rovnou připravili, aby jsme se sem pak mohli portnout. Přesně tak, jak říká Craftman, prostě nechtěli jsme tady zbytečně vyplencávat epizodu na to, jak hledáme chrám, protože to už každý znáte. Takže... Zbyt to bylo stejně půl hodina házení Eye of Ender, takže... Přesně tak. Navíc vsadíme se, že vás víc zajímá Ender Expansion, což je mod, který úplně totálně přeměňuje End. Takže jo, jdeme na to. Craftman, můžem? Jo. Tak jo, já tam zadám důlec tu polovinu. Jo, ale já ještě než to doplním. Nevíme proč, prostě v tomhle tom Strongholdu je červený, nebo teda respektive oranžovej. Zajímavý je oranžovej, jmenuje se červený, ale tak OK, barvoslepost asi nevadí. A je tu místo lávy, ale na že by mi to vadilo. OK, jup. Dej tam poslední oko. Oh, dobrý, jdem. Já jsem docela nahypovaný, takže jdeme. 3, 2, 1, skok pravdy. Tak jo lidi, jsme zpátky. Bohužel nám spadnul server, ale myslím, že jsme to všechno vyřešili, všechny problémy. A jsme v endu a jak si už je tady velice agresivní dráček, který nás chce zabít oba dva. Jediný problém, který jsme ještě nevyřešili, ale na to se vrhneme hned. Jo, jdeme na to, tak jo, jdeme ničit jeho krystaly, orby, ou, že bych to sejmul na takovou dálku skoro, hej, možná jo, i jo, shit. Možná i jo. Musíš to sejmout tím lukem, protože já tomu dám tak jednu ránu a jsem skoro mrtvý. Okay. Dobře, já se pokusím, ale budeme to brát systematicky. Ještě, že jsem si dal 5 modifierů do rychlosti. Víš, co to je, jo, já nemůžu, shit. Otvoru. What? Ok, dostal jsem to. Já ty věže dostanu, Craftmane. Jo, cože? Kámo, co se mi teďka stalo? Kámo, tak tohle to bylo úplně MLG. Já jsem vystřelil s tím lukem. Nabral jsem, víš jak mají tyhle ty pískací věcičky to? Ty farboly jejich. No.
tak ten jsem uprostřed nechtěně trefil a tím fireballem jsem zničil ten healovací kámen nahoře. Wow. Fakt to byl úplně triček, to se stalo. Okay, jsem tady mezi tím umřel a... Oh shit. A jde po mně úplně všechno a nemám nic, takže výborný. Je tvůj hrob v pořádku? No, v Endu se nedělají hroby. Cože, vůbec? Ne. Oh, snap. Co uděláme? To nevím, ale já teď tady jako tak nějak drsně sbírám věci a jde po mně fakt totálně všechno. Dobře, já se... Alička, jo, dobrý, kladívko mám. Já se pokusím hodně rychle zničit ty krystaly, fakt hodně, hodně rychle, aby si měl už klid. Oh, oddělal jsem další 4. OK, zničil jsem nějakou klec obrovskou. Shit. Další krystal dole. Já si myslím, že jsou možná všichni zničený, kámo. Takže... Jo. To je dobrý, ale jak si? Jsem asi ztratil meč. Oh shit. Naštěstí doma máme uranium a tady to, takže... Jo, to jo, what the fuck. Okej, okay. Okej. Okay, nevidím, jsem někde úplně pryč. Já tě tady vidím. Jsi vedle mě. Aha, dobrý. Boom! Musím se dostat blíž k tomu drakovi, to je úplně... Oh, on je rychle jako prase. To je zdemolovaný úplně. Jo, já jsem trošičku udělal bumbu. Jo, to dělá ten luk, jo? Taky. Okej, okay, trefil jsem jednu ránu. A druhou už ne. Hej, ten drak je úplně šíleně naspeedovaný, on je úplně rychlej. Dobrý, Mini, tak mi hoď tvůj meč, prosím tě. Okej, okay, kde pak seš? To bych taky rád věděl. Počkej, letím za tebou. Tamhle seš, super. Hoď ho dolů. Jo, tamhle seš. Wow, triček! No, tak jsem ho nechyt, no škoda, ne, to jsem ho... Jo, málem explodoval. dostal. Tak a já jdu na, jak jsem to říkal, leteckýho stíhače. Přesně tak, nevím, budeš dávat letecký, ale on je fakt rychlej, takže nevím, jak to budeš dělat. Kdyby to byl starý drak, tak úplně pohoda, ale on je tenhle ten úplně zrychlenej, takže nevím, jak to budeme dělat. No dobrý, tak já se k němu ani nedostanu, heleď. Jako fakt? Jo, vůbec. No. OK, tak to budeš muset nechat víceméně na mě a mým luku, protože... Oh shit, no tak jsi mi dal poison, nic nevidím. Oh, dal mi bleskem, hajzlík jeden, ale dostal další. Oh, ty nemáš vlastně armor, že jo, žádnej? Já nemám už ani život, tak teď jsem vlezl se do dolů. Shit, to zvládnem, Kraftmane. Já už mu dávám, už má jenom skoro půlku. Oh, dostává čočky. Dostává obří čočky. Už má skoro polovinu. Ne, já bych tady nerad ztratil všechny moje věci. Nestratíš, co máš ke ztrátě, nebo co chceš zachránit? No, tak jako paličku aspoň. OK, a je tady nikde? No to se snažím zjistit právě. OK. A umírám. Počkej, jsi tady dole. Počkej, tady to je, tady jsem u toho. Tamhle dole to je, když se sletíš do Lukus, tak tam to je. OK. No, shit. OK, tohle je velice nebezpečný. Nesmíš se vůbec přibližovat zemi, ale něco jsem sebral. Tvoje boty. No dík, no. Kurňa! Pomůže. To je šíleně nebezpečná situace. Dobrý, a je to ve Voidu. Potalgana, mám potalgana. Ten drak nám dává čočky úplně totálně. On ti jenom udělal díru do tvýho equipmentu. Peparka, mám kalhoty. Já tvoje boty. Palička. Oh, on mě otrávil ten hajzl. OK. Doufám, dobrý, ale nemá silný otrávení, takže... Dobrý, Mini, mám paličku a ten drak jde fakt jako brutálně po mně, už ho zap. Já se snažím, Kraftmane, fakt. Všichni moji diváci to určitě prožívají se mnou. Potřebuji jídlo. Pojď, jo, dal jsem mu pořádnou ránu. Jídlo ti nějaký můžu dát, Kraftmane. Jo, tak ho hoď tam na mrak. Na mrak? Jaký mrak? Jo, na mrak, tady na mrak, vedle tebe někde, já jsem úplně přímo nad tebou. Tam ho hoď, super. Tak, tady máš 3 stejky. Díky. Kde je ten hajzl? Kam vletěl? What? No, nevidím, ale jo, tam dozadu, dobrý. Pojď blíž. Já k němu nejdu už, jako ani náhodou. Bum! Nech to na mě neboj, já si s tím poradím. Jsme si udělali popaluky, tohle byla blbost. Jo, asi jsme ho trošičku podcenili, ale zvládnu to neboj, tenhle luk je fakt efektivní i na toho vylepšenýho enderdraka, takže... Si s tím poradím pořádně. 86 životů má, tyjo, to je na dvě rány mečem. Jako vážně? What the fuck? Jako vážně? Blesk tě zabil? Já nevím, co mě za to dělá. On tady ten drak vyvolává blesky, víš? Takže... A tak to je výborný. Trošičku jako...
nám dělá problémy tenhle ten malý dráček, trošičku. Malý dráček, no. Dráček, malinký, maličkej. Už mám málo života, ale já potřebuji jeden steak do sebe dostat. Potřebuji do sebe dostat jednoho steaka. Pojď, ještě kousíček, ještě kousíček. Pojď ty hajzle, jo, ještě kousek. Lidi, držte mi palce. Jo! Ne, já, je mrtvý. Já to nevidím. Je mrtvý. Kde je ten parchal? Tady ve vstupu se z něj tvoří jakási Time for New Adventure, čas na nové dobrodružství. Dobrý, a vytvořil jo. se nám tady teleport a asi hromada šílená levelu. Jo, asi a pojď prosím tě ještě sehnat moje věci. A moc rád. Já tady jenom hodně rychle seberu pár těch krystalů, který vůbec nevím k čemu jsou, ale vypadají důležitě, víš, tak je prostě vezmu. Jo. Počkej, Express Ender Draka jsou super důležitý, takže proto je chci vzít. Je pěkný, že teď jsem našel úplně jiný věci, než když jsem ztratil. Cože? Jak je tohle možný? Já nevím. Jak je to možný? Ježišmarja, já vlastně nemám můj meč. Ne, já se to nemám čím bránit. Já mám můj meč. Teda tvůj. Jo, ale nemám se čím bránit. Braille jsou zpátky. Jako vážně? Jo, já mám okay. Braille, já jsem je našel. Paráda. Nejlepší Braille na světě. Dobrý, tak hoda, můžem odsadit, já jsem našel svoje Braille a jsem v pohodě. Okej, okay, já tady beru white, no, neberu asi white, i když možná. Já zkusím vzít vajco. Když pod něj dáš torčku, tak ho vemeš. Ups. Aha. Ono se portnulo někam. Jo, to bychom mohli najít tady. Pak ho najdem. To nespěchá teďka, ne? Ani ne, to vůbec dobrý. Není potřeba. Teda tak jdeme domů. Dobrý, tak. Já se upřímně omlouvám lidem u mýho záznamu, že jsem jenom umíral, ale... Ale pomohl si, jak jsi jenom mohl a vůbec. Dal si do toho všechno. Dal si do toho všechno, takže jako úplně v pořádku. Vracím já meč. Jsem. Jo, děkuju. Já ti pomůžu teďka udělat jako nové, jestli chceš, nebo s čímkoliv, s čím potřebuješ. Jo, já se ho vycraftím, já vím, jak se toto... Okej, okay, dobrá, tak jo. Mám tady tvoje boty nejspíš a sebral jsem jakousi Ender Essence, nebo teda Dragon Essence. Nevím, k čemu to je. Vím, k čemu ale... to slouží v základně Minecraftu v 1.9, ale jako k čemu to je tady, to ti fakt neřeknu. Okej, okay. Nevadí. Nebo takhle nevadí, tam nevadí, to je nevadí. Dragon Breath, nebo co za blbost. A to no, je doslova Essence, no to je z Ender Expansion. Teda aspoň vidíte, jak se kraftí tenhle ten meč. Přesně tak. Ultimate fight. Tak tady máš botky, jsem ti hodil nějaký... A ten drak mi mimochodem fakt dělal úplně velký prd až na ty blesky, takže jako jo, docela dobrý armor. To jsem rád, Mini, to jsem rád. Uděláme ti ho taky. Neboj. Oh, můj bože. A já jsem si vzpomněl, že potřebuji ještě honem rychle skočit do toho endu znovu, takže ty to tady už zvládneš, že jo? Ty jsi prakticky v bezpečí. No, jako jo, no a tak teď už můžu taky do endu, že jo? Dobrý, tak jestli chceš, tak pojď. No, ale já tam jdu fakt jenom fakt na vteřinu, já jdu jenom pro endstone, protože jsem si zapomněl ho vzít hodně. Tak já ho taky natěžím, že jo, to je pohoda. Dobrý, tak jo. Tak. Ono tou paličkou to půjde rychle docela. A to je asi tak všechny endstone, co potřebuji momentálně, takže už můžeme zase pryč. Aha, dobrý, takže... Já ho fakt potřeboval jenom trošičku. End protože... powder, počkej, to by se taky dalo vzít. A tady jsou ty kitky na to, na Ender Pearly, který můžeme zasadit i u nás, což je taky docela hustá věc. Ale ten End Power bych vzal, z toho se možná dá dělat docela zajímavé věci. Ukáž? Já to nevidím. Tohleto. Tamhle to vykopej, když vykopeš tady ten fialový. OK. Oh my god! Tajemství enchantování, ukáž. End Powder. OK, já... dělaj se z toho Void čestky a tak dále. Musíme zjistit, jako k čemu jinému se to ještě dá využít, ale řekl bych, že k něčemu asi jo. OK. Tyhle s tím potvorím, no. Jo, taky z nich padá ten prášek, paráda. Tak tohle je mimochodem celá obrovská dimenze, která už není jako v obyčejném Minecraftu. Tenhle ten celý end sahá strašně, strašně hluboko do dálky, stejně jako já. A kapa. Vážně je to v obrovské dimenze, ve které jsou i vlastní bossové a tak dále, takže máte se na co těšit, co se endu týče, ještě nekončíme, ale... Prosím tě, řekni mi, ty bossové jsou lehčí než ten drak, nebo těžší než ten drak? Já bych řekl, že některý těžší, některý lehčí. Aha, dobrý, takže umřu taky tak, super. Nebudeš umírat, nebuď tak negativní. Ale jo, hle, až si uděláme nanosuj z ICčka, tak tady neumře nikdo už. Hustý. Ender Hive. Ender, co? Tady je doslova jakože...
Já jsem to nevytěžil, tady bylo prostě... Já jdu zabít tady tu potvoru hnusnou, jo. Okay. Přívokou, fuj, cipni už. Štěstí, prosím. OK, what the fuck? Hele, nám tady spadnul Ender portal. Co? Já už jenom nevím, co mluvím. Do Nether portal. Je takhle. V Endu nám tady padnul. Wow. Což by bylo epický, kdyby to fungovalo, ale očividně to nefunguje. No, to obrovská. Hele, a mini, ještě tady je dungeon. Já tě nevidím, jo. Co kdybychom se do něj mrkli? OK, tak ne. A jenom ještě co další to? Věc, co jsem chtěl říct. Ty Ender Lily Seeds bychom mohli brát, ať můžeme pěstovat. Já je beru. Nebo... Jo, to je dobře. Já beru, neboj si ničeho, protože pak si uděláme vlastně v celou farmu obrovskou na tyhle ty Ender květiny. A budeme farmit jako farmáři Ender Perly. Tady byl jeden takový nebo dungeon, je tam... Ježíš, tam jsou nějaký nějaký hnusný můry černý, tyjo. Dobře, takže na tohle si musím vzít určitě můj luk věrnej. To je totiž boss tohle z toho. Jo, dobrý, má to 500 životů, ubírá, jdem pryč. Dvě srdíčka mi tam vzala na jednu ránu, to není dobrý. Prosím. To není moc dobrý. Ne? Jo, chceš zmizet? Jo. Dobře, oh my god, tohle není dobrý. No to teda ne. Dobře, vstáneme se do portálu. Ono to hoří, wow. Já jdu pryč, já myslím, já tady jo, fakt nechci. Skáču s tebou, wuuu. OK, dobrý. To byla akce tohleto. Ale stálo to za to. Já jsem tady získal... připravil takový malinký místečko pro ty lily seedy. Daj se pěstovat na tom, jo vlastně, daj se pěstovat. Jo. To je blbá na otázka, jestli se tady pěstovat na endstone, když jsme teď sebrali endstone, že? Tak, já potřebuji ještě tadyto a potřebuji jeden glowstone a jeden diamant a ukážu vám něco epického, kvůli čemu už jsme dělali tuhle, dá se říct, celou věc. Takže... Počkej, tak u toho musím být. Dej se mnou vyspat, jenom rychle. Ne, jasně. Tak, jo, to vždycky vyjde tím špatným směrem, když to páně. Jenom ulehneme rychle do postele, každý do svojí, jenom tak zdůraznuju. A vyspíme se. A ukážu vám takovou epickou věc, na který budeme nejspíš pracovat příští epizodu nebo tu další, ještě nevím, ale tohle to vám prostě musíme ukázat, takže potřebujeme rovnou plochu, Craftman, nějakou menší rovnou plochu, nemusí to být zrovna extrémně velký, ale chtělo by to nějakou rovnou plochu. Střecha? Myslíš, že tady, to je podle mě zase moc malý. Aha, tak ty seš vybíravý. Ne, nejsem, to spíš ten mod je vybíravý. Tak tady dole, hele, je to docela rovný. Okay. Nebo tady u toho stromu, co jsi to tam tak pěkně vytěžil. Ukáž. Jaký to tam je? Musím to vidět. Skoro. No, kdyby tam nebyla ta dirt, dobře, tak se zbavíme toho dirtu. Ne, dobrý, tak pojď sem, tady je to lepší. Dobrý, to bude v pohodě. Ne, pojď sem. Kam? Já už nevím ani kam. No, tady, šup. Místečko. Paráda, jo, to bude stačit. Výborně, tak. Teďka všichni mi držte palce, abych si hlavně pamatoval crafting recept, protože ten crafting recept jsem nepoužil strašně dlouho, ale jdeme na to. Takže. To jsem zvědavej. Střed má vypadat takhle a potřebovali jsme na to právě věc, kterou jsme teď neměli, a to byl endstone samozřejmě. To se crafti na zemi? Ano, můžete být na zemi nebo kdekoliv takhle. Uděláte z toho takovouhle, když to mám říct, hvězdici a na střed kliknete, myslím, diamantem. A jo, funguje to, paráda. A dávám to tenhle ten Unbound Soul Shard, který vám ukáže i Craftman. Jo. Wow. A vlastně tenhle ten Soul Shard naplníte duší jakýkoliv příšery z Minecraftu. Může to být i třeba kráva nebo tak něco. A když tam uvězníte dost duší, tak potom si z toho můžete udělat strašně dobrýho spavnera. Tím pádem můžete craftit, spavnovat nekonečno příšer, můžete mít nekonečno šípů, enderperel a čehokoliv se vám jenom zamane. Takže já na našem inženýrovi Craftmanovi nechám, aby postavil mimo kameru nějaký epický spavner funkční a jako jádro použijeme vlastně tenhle ten nabitý soul shard a budeme to nejspíš používat zatím jenom na třeba krávy, aby jsme měli konečně maso pořádný a tak dále. Okay. Takhle zní naše plány, takže jup, a tady tu konstrukci tady mimochodem necháme, protože budeme těch soul shardů dělat určitě víc, takže základ se tady rozhodně nestratí. Jo. Hele, tohle by se nám vešlo jakože i do obýváku, to jsme nemuseli hledat nějakou super velkou plochu. No, já jsem si myslel, že to větší. OK, no. Chybička se vloudila. Hele, jak se ti líbí tady vysutý zahrady? Jo, vypadá to, oh, damn.
Můžu tam přidat trošičku? Jo. Protože to by bylo úplně geniální, tady mít takovýhle Ender facility. Tam se budeme muset teda jako morfovat do ptáku, no ale... ne, jo, fakt... jo, máš pravdu. Tak já tam zasadím taky, takhle, šup, naše květiny z Endu a tyhle ty vždycky to už asi znáte, ale upřímně za nějakou dobu prostě z toho vyroste Ender Pearl a pak to sklidíte a když to zasadíte takhle na Endstone, tak ty květiny rostou o dost rychlejší než třeba na hlíně. Takže jo, je to docela šikovná věcička. Farma na Ender Pearly prostě. Přesně tak. Je to zajímavé. No. Jo. Tak jo, Grafmer, tohle se bude asi všechno, co jsem chtěl já stihnout v tomto epizodu. Je něco, co chceš ty ještě stihnout? Já chci, nechci nic, jenom tady potom v budoucnu chcem dát, nebo respektive chci dát Blast Furnace a Coke Oven. Jenom tak. Slitherio. Nebo tady budeme hrát Slitherio, to je další možnost. Nicméně jenom tak takový plány do budoucna pro, abyste jako... No, to jedno. Prostě bude to vyrábět Steel, no, nazdar. Oh my god. Takže, my doufáme, že se vám naše bitva s Ender Drakem líbila. Pokud ano, tak prosím, podpořte sérii jak u Craftmana, tak u mě na kanále. Moc to pro nás znamená. No a pro příště si pro vás připravíme ten Soul Shard a nějaký Spawner bullshity. Takže, máte se na co těšit. Díky moc. A bye bye. Ciao.